Ty nechceš jim stranou? Nechceš? No a jí zajímá ten pejsek. Jsou to kamarádi. Jak si odstříkala. No, patičky. No ale počkej, nelezej tamhle po té pravý tváři klíště. Něco tam leze. Tak možná, že to je mužka, jenom po druhý. No, tam. Jo. Takže na srdci hladí. Musí čukák zadku. Ty dorážíš a pak nechceš podvenku, tak to je těžký s tebou. A to jsou 2 fenky. Ano, jsou 2, to je důležité. Trošku máš ryčky, zobáčku. Tak to musím. Tak pojď zase za tatínkem za mami. Smell like a dog to me. You did it, dog?